servírujem pro tvůj mozek týpící hrádlo. Sejdeme se, proberem to jinak, kde nám hrávo. Máme to no zajímavých otázek, máme na to, udělej si obrázek. Já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu PPC Brain Food. a dneska to bude zase takový trošku rozvojový téma a já bych vám chtěla dát tři typy na to, jak se nejrychleji posouvat v PPCčkách. Co dělat, abyste opravdu akcelerovali ten svůj růst, abyste co nejdřív se třeba z toho juniora stali mediorem, z toho mediora stali seniorem, z toho seniora superhvězdu. To jsou tři věci, které mě pomáhají se rozvíjet a posouvat. A nebo naopak, když je nedělám, tak mě pomáhají jako stagnovat. Takže pojďme na to. První věc, kterou bych vám doporučovala, Dělejte věci, které se naučíte. Třeba teď jsem četla na LinkedInu post o tom, jak se v Six Clicks učí a investují hodiny a hodiny do learningu a vlastně mají dedikovaný každý měsíc, každý člověk 15 hodin na learningy a mají spoustu platform, který mají předplacený, takže jako spoustu peněz do toho investují, času i peněz, von ten čas, taky peníze, že jo. No ale já si myslím, že mnohem důležitější je se soustředit na to, že vy třeba 20 minut se učíte, ale další hodinu byste měli investovat do tohoto dělat. Pokud to neuvedete do praxe, tak celá ta hodina je úplně uh, ztracená. Vy byste se neměli učit do šuplíku. Takový další kurz. Uh, ještě potřebuji se naučit tohle a pak teprve začnu něco dělat. Jo, ne, ještě mi chybí, ještě pořád nemůžu. Ne, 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 hned začne, hned to aplikujte, ale pak si řeknete, no ale já nemám kde, to není pravda, vždycky, i když, když vás šéf nenechá, nebo nemáte zhruba klienta, na kterým byste si to mohli vyzkoušet, nebo vám to klienti nezaplatí, no a co, tak to u někoho udějte zadarmo, nebo si to udějte jen tak pro sebe, třeba vás uh, to inspiruje k něčemu jinému, co použijete. A jestli třeba jako v Six Clicks máte ten dedikovaný čas na, na, to učení, tak to rozhodně neberte tak, že to je těch 15 hodin dedikovaných každý měsíc a 15 hodin budete čumět na nějaký videa nebo na poslouchat nějaký podcasty. To je třeba i to, proč já se snažím na konci každého podcastu dát to tudučko. Aby to nebylo jenom ten, ten plitkej čas poslouchání, ale abych vás namotivovala k tomu fakt jako sednout a třeba něco klikat nebo pr promyslet si něco, protože mě opravdu záleží na tom, aby vy jste si z tohohle podcastu odnesli co nejvíc. A já bych chtěla dát příklad Elišky z Trafit Profit. Ona pořádá školení, má klub a musím říct, že ona si opravdu dává záležit na to, aby ty jejich školení a ty jejich edukace ty její edukativní aktivity nebyly o tom, že jenom nasáváte, ale aby vás opravdu nutila a bičovala k tomu, že budete makat. A já jsem na jednom takovém školení byla a opravdu, opravdu musím říct, že to bylo hodně intenzivní. A my jsme vlastně každý týden se jednou na, na hodinu viděli, tam, tam nám zadávala úkoly už přímo jako na té hodině jsme. Nen, že nám vykládá, ale rovnou jsme museli pracovat a pak nám zadala na celý ten týden další úkoly, který jsme do dalšího toho, do další té lekce museli vypracovat. Ta hodnota, kterou jsem si odnesla, byla mnohem, mnohem, vyšší, než kdybych jenom poslouchala. Protože když, když pracujete, když si to zkoušíte, tak zase vás k tomu další věci napadají. Tip číslo dvě, testujte a vyhodnocujte. Vy můžete sledovat novinky, ale u každé novinky byste se měli zastavit a říci, jestli vám dává smysl ji otestovat. A nejhorší je, když třeba přichází novinky a vy se bojíte je otestovat, protože vám to zkazí výsledky, protože vlastně znáte ten Google, on to vždycky, vždycky se nás snaží prostě oprat o peníze, že jo, nebo něco takového. Zkoušejte třeba v malých rozpočtech. To je jedna věc testovat. Ale ještě bych vám doporčovala vždycky se k těm testům třeba po půl roce vrátit a zkusit to znovu, protože ty technologie se velmi rychle rozvíjí a to, co třeba před rokem nefungovalo, tak teď fungovat může třeba typicky Pimaxky. Já si pamatuju na začátku, když to bylo hrozný, že jo, jinak jsme tam třeba vůbec nic neviděli, ale ono to taky až tak dobře nefungovalo, No a teďka kdo, ne, kdo nemá PMAXku, jak kdyby nebyl, že jo? Takže určitě testujte opakovaně a můžete fakt začít v malým. A když se vám ten test podaří a budete mít pocit, že máte dobrý výsledky, tak to zkuste naškálovat a zkuste to ve větším. Protože samozřejmě, když budete mít uh, test na malých datech, tak je možný, že některé věci budou vypadat pozitivně, ale potom, když to začnete škálovat tak už to třeba nemusí mít tak dobrý výsledky. A je potřeba opravdu ten test udělat i ve velkým, abyste si ověřili, že zrovna tahle funkce má dobré výsledky pro zrovna tady tuhle firmu. A můj třetí tip, jděte do hloubky. Co to znamená jít do hloubky? To je podle mě takový jako fancy slovíčko, že? nebo fancy jsou sloví, ale co to znamená? jste měli zkoumat, proč, věc, proč vám věci fungují, anebo proč vám nefungují. Měli byste... Hmm, Myslím si, že ta hloubka je třeba v segmentech. Jo, dívat se vlastně, který segmenty vám fungují, který nefungují. Vyhodnocovat si, uh, co dělají strategie, jak se chovají. Analyzovat vaše data třeba napříč účty. Protože jako často právě analýzy napříč účty vám uh, dávají dobrý ob obrázek o tom, jak uh, některé kampaně fungují, některé druhy kampaní fungují. A můj extra tip. Který bych vám doporučovala, ale vím, že je to asi jako dost těžký, Tak mějte nějakého mentora, takového jako PPC mentora. Může to být váš tým lídr, um, nebo, nebo si můžete zaplatit jednou za měsíc uh, nějakého seniora, uh, s kterým budete konzultovat. Protože víte, jak se říká, že člověk by měl dělat 10 000 hodin něco a pak se z něho stane um, specialista nebo master, nebo jo, ten, ten nej nejskušenější a už to opravdu tu, to, tu, věc bude ovládat, tak ono to, ono to tak neplatí stoprocentně. Protože představte si, kdybyste teda hráli na ten klavír a teď těch 10 tisíc hodin byste furt hráli na ten klavír prostě blbě, tak, tak, prostě pořád budete hrát blbě. A vy potřebujete ty vstupy k tomu, aby těch 10 tisíc hodin, abyste se vylepšovali, abyste se vyvíjeli, a právě ten mentor vám uh, může pomoct, může vás challengeovat, uh, může, uh, může vám dávat podněty k tomu, jak ty věci dělat líp. Nebo to, nebo to třeba nemusí být mentor, může to být jednou za čas, že vám někdo z audituje uh, kampaně, někdo, komu věříte. Takže to je takový extra tip na to, jak, jak se zase posunout. Takže abych to zhrnula, co bych vám doporučovala. Jednak dělejte věci, které se naučíte nejen prostě konzumujte obsah, ale opravdu dělejte. Testujte a vyhodnocujte. Nebojte se těch nových funkcí, testujte v malém a potom to škálujte. Ale i když to budete škálovat, tak znovu vyhodnocujte, jestli opravdu to pořád má ty dobrý výsledky, jaký to mělo v tom, v tom malém testu. A třetí tip, jděte do hloubky, analyzujte data, ptejte se a zjišťujte, proč věci fungují a proč nefungují. A extra tip, buď mějte mentora anebo někoho, kdo vám bude auditovat jednou za tři měsíce třeba účty. Já vám moc krát děkuji, že jste poslouchali a budu se těšit zase další týden s dalším tématem. Mějte se krásně. Důmání a přemýšlení, to je závazek. Probrali jsme kupu tíživých otázek. Zamyslet se, přijít na to a bez žva sejdeme se, pokecáme v dalším podcastu.